Čau, tohle je Jak si udělal s kouzleníkem Jirkou a já jsem měl, je to tutoriál na 26. díl, jsem ještě zapomněl, a já jsem měl takovejhle červený šátek, který jsem schoval do ruky tímto způsobem. A když jsem tu ruku otevřel, tak tam nebyl. A kouzlo je v tom, že já jsem měl ve skutečnosti umělý palec. Je to z plastu a já si ten umělý palec nasadím takhle lehce. Když to zavřu, tak ho vlastně nechám v té ruce. A když to tam strkám, tak to vlastně strkám dovnitř, do toho umělého palce. Jo. Teď se koukněte, že to je opravdu v tom. A já jsem to stále držel takhle. A můžete si všimnout, že já jsem udělal takhle. To bylo, když jsem ten palec strkal zase zpátky do toho. A teď rychle ukážete, jakože v rukách nic máte. Musí to být rychlý, protože ten palec je jinak vidět. Takže nic v rukách nemám, ve skutečnosti mám umělej palec. A když to zase chcete vyndat, tak vytáhnete palec z toho umělého. Zase to držíte v tom tak, aby to nebylo vidět. Nahledáte to a vytáhnete. A zase potom tam strčíte ten palec a zase ukážete, že v rukách nic nemáte. Zase jsem to objednal na magicstore.cz. Teď nevím, kolik to stálo, myslím 150. Je to dobrý kouzlo a určitě se na to podívejte.